No, dej si pástu, naber si. Tak, naber si pěknou porci. Tak, na vidličku pořádně. No nic tam nemáš, zkus ještě. Tak. Naber si. To máš všechno, co máš v misce. Taky Matěj má pomoct. Je tak jenom trošku, jo? Dívej, tak. Tak zatočíme to. Dáme to takhle. A do pusinky. There you go. Tohle dáme nazpět. Tak. Tada! Very good. Good job. Luky, dobrý? Je to dobrý? Dobrý. Tak jo. Nej. Ne, to je moc. Dej to dolů, já ti pomůžu. Dívej. Tady tak. Teďka to zatočíme. A tohle celý tak do pusinky. Tak, ježkovi oči. To je plná pusa.